Proklínám tě. Skončila jste. Tak teď zmizte. Jednoho dne sudička zaklela růženu. A kdybych se píchla, milý princi? Zachránil by si mě? Jau. Všichni usnuli a na hradě se objevil zachránce. Zdravím vás. Jsem princ Barnabáš Savojský. Omlouvám se, že jsem se spozdil. Musel jsem po cestě setnout 3hlavou saň v Brně, 7hlavou v Plzni a 12hlavou v Praze. Myslíte si, že mám políbit toho klučinu? To je dívka. Aha, dívka. Byl to ňouma. Co by mám vyčištěné? Když budu spát věčně, tak tady bude věčný klid. To nebyl špatný nápad. Jenomže princ se zamiloval do Albíny a všechno popletl. Albíno, co pak to nechápete? Já vás miluji. Princi, musím vám něco důležitého říct. Teo! Cucáku! Bezhlavý rytíř ztratil hlavu, vodník si plave kolem spavu. Zrcadlo bez přestání žvaní, zrcí se bílá paní klaní. Balóne alchymista, elixír lásky chystá. Strašidla strašně nesnáší to, když je lidi vystraší. To, když je lidi vystraší. Musí se házet tou bačkorou? Jo. To, že mu to nakukají ve škole, ještě neznamená, že to taky musíme dělat, ne? Ale paní učitelka říkala, že lidový obyčeje jsou tradice, které se musí dodržovat. Prosím tě, odkdy ty posloucháš, co ti říkají ve škole? Mají novou učitelku a mladý se nám zamiloval. Jo. Tak teď nevím, jestli je to dobře nebo špatně. Mami! A taky nám paní učitelka říkala, že když lidovou tradici nedodržíme, tak Ježíšek nepřijde. Moc chytrá paní učitelka. On ještě věří na Ježíška? Věří. V jeho věku? Přece mu neskazíš jeho poslední dětskou radost. Tak, a teď se ještě zeptáme strašidel, co by chtěli k Vánocům. A nestačilo by, že jsi se zeptal Ježíška, co chceme my? Ne, Ježíšek přece naděluje dárky všem. Tak se jich jdem zeptat. Jo! A nezapomeň se stavit v lese pro stromek. No přece ho nebudeme kupovat. To jste mu poradil vy? Tomu stejně nevyjde. Nebuďte pesimista, Albíno. Teď jsou Vánoce. Duši školit! Pod vodou se vůbec nedá dýchat! Co blbnete? Teď to je právě princip topení, ne? Promiňte, že vyrušuju. Junior by se rád na něco zeptal. Píšu dopis Ježíškovi. Tak jsem se chtěl zeptat, co byste chtěli pod stromeček. Pod stromeček? Vždyť Ježíšek přeci neexistuje. Samozřejmě. Není ani na seznamu pohádkových bytostí. Tati. No tak to bude asi nějaký omyl, ne? Ježíšek existuje. Už nikdy ode mě nedostanete kartón vína. Co si o tom myslíte teď? No, samozřejmě Ježíšek existuje. No, vydá. A co byste si přál? Co já bych se přál? Co bych se přál? Co byste si přál vy, dušičko? Já? Prut. Něco levnějšího by vás nenapadlo? Počkej. Levnějšího?
Háček? No, výborně, to je krásný dárek. Háček. Tak, já bych si přál takovýto blejskadla na meče. Napiš leštěnku. Já bych si přál vosk na vlasy. A já bych si přála, abychom se měli všichni rádi. Tak, abychom si rozuměli. Jestli si všichni na štědrý večer neprojdeme všema vánočníma tradicema, tak žádnýho Ježíška neuvidíme, je to jasný? Mm-hmm. No, nebojte se, my se vám do těch tradic plést nebudeme. No to teda budete. Tradice se týkají každýho z nás. Já to budu muset dělat taky. No, takže budete házet bačkorou, krájet jabka, lejt olovo a k večeři všichni bez odmlouvání spořádáte kapra. Cože? Kapra? No to je nejstrašnější den v mém životě. Pojď. Už jsem mi dělal ledacos. Vytrhnout šel jenom tenhle. No došel mi benzín v pile, no. Tati, to se dalo zkontrolovat, než jste jeli. Nebuď hubatá, nebo ti Ježíšek žádný dárky nepřinese. Ale paní učitelka říkala, že Ježíšek nosí dárky všem. Já vím. No já vím. Máš pravdu. A taky říkala, že musíme dodržet všechny obyčeje. No co je? Přece tomu dítěti neskazíš poslední dětskou radost. No. Tak se pojďte do toho pustit, no ať to máme za sebou. Co je první na řadě? Pouštění z kořápkových lodiček. To jsem vždycky nesnášela. A proč tam ty lodičky vlastně dáváme? To je tradice. Čí lodička nebude držet s ostatníma, ten bude příští rok pryč z hradu. Tak to já si přeji, aby se moje minimálně potopila. Vypadá to, že spolu budeme asi celý příští rok. No jo, nikomu se nechce pryč. Ale to je nesmysl. Zamíchej tu vodu pořádně. No, už je to tak. Ale to je milé, ne? Není. Ty to seš nemožnej. Tak jdem dělat něco jiného. Jo. Házení. Bačkor je lidová tradice. Určená svobodným dívkám. Obrátili se bačkora špičkou ven, tak to znamená, že se vdá a jde z domu. Tak. Čtení stejně v životě potřebovat nebude. No tak házej. To je bezvadný. Ty bačkory jsou týden starý. Co tam máš dál? Počkejte! Jak to vlastně dopadlo? Zase nic. Ale já chci hvězdičku. Se to nezdá,
Ale mě z těch obyčejů pořádně vyhlála. Moment. Paní učitelka říkala, že jen když se budeme postit celý den, tak uvidíme zlatý prasátko. A to musím vidět? Mhm. No, když to říkala paní učitelka. No, tak to bychom měli. Ale teď z toho olova musíme věštit. Albíno, můžete z toho něco vyvěštit? A rychle. Já? No jo, vy. Vy přece umíte věštit. Ne, já neumím věštit. To si jenom myslíte. Koukejte věštit. Cokoliv. Já tady vidím... A tady to taky vidím. Co? Že bude hezky celý rok. No, výborně. Neměl by si dát za okno ten dopis, aby ho Ježíšek stihnul. No, jak ho tam dá, tak ho sebereme a máme to. Juniore, nechceš si skočit třeba na záchod? Já to tady za tebe pohlídám. Tak, pěkně nám to šlape jako podrátka. Tady jsem vám přines kostým. Mně? No, jinak ta naše dohoda... Ne. Díky za kostým. Budete hrát Ježíška. Ježíška? Neříkal jste náhodou, že Ježíšek existuje? No tak teď říkám, že v tomhle kostýmu přinesete dárky hezky pod stromeček. Jasný? Jasný. Moment, ale tak Ježíšek existuje nebo... Neexistuje. Si dělá srandu nebo co? Nedělá. Se nedivte, válka ze Saraceny. Těch úder do Přilbice. No, to bych vám mohl vyprávět. To jednou před Jeruzalémem, jo? Ale nechte Jeruzalém Jeruzalémem. Bude vám to? Tak asi jo. Kažte. No, teda já těm Vánocům moc nerozumím, ale... Není tohle kostým Santa Clause? Santa Clause? Ale já mám přece dělat Ježíška, ne? No to snad je jedno, ne? Oba nosejí dárky, jeden tamhle někde v Americe a druhý tady u nás. A on to jako Ježíšek nestíhá, nebo? Podívejte, Teo, jsou věci, které těžko někdy pochopíte. Hlavně, že donesete dárky pod stromeček. Takže já mám kostým Santa Clause, ale hraju Ježíška, který sice existuje, ale protože to v Americe nestíhá, tak já mu tady pomáhám. Přesně. Co, máš ho? Pořád si ho hlídá. Nechceš si jít na chvilku hrát, juniore?
Já budu hlídat za tebe. Ne, díky. Jednou odejít musí. No jo, ale aby to nebylo až večer. Já? Pavlínko, musíš nám pomoct, nebo nedostaneš ten notebook, co si tak přeješ. Šup. Nechceš si půjčit můj novej telefon? Si ze mě děláš srandu? Ne, nedělá. Jsou Vánoce, víš, tak ti chce udělat radost. Ty bys mi ho vážně půjčila? Jasně, ráda. Muchlej to. Já to nemuchlám. A tati. Co? Málem bych zapomněl. Nikdo se toho dopisu nesmí ani dotknout. Jinak neodejde. Dotknout se dopisu, blázníš? Za co mě máš, prosím? Běž. Kde je? Děláš si legraci? Kam jsi ho dala? Já? No někam. Tam není. Počkej, chceš mi říct, že se ten blbej dopis opravdu ztratil, jo? To je teda skvělý. Třeba se ho odnesl opravdu Ježíšek. Ještě s tím radši ne. Podle čeho teď budeme nakupovat? To je jedno. Hlavně, ať je to drahý, ne? Tušička nepřijde? Omlouvá se, ale udělala se mu nevolnu. To nechápu. Takový scény kvůli jednomu kaprovi. Ten kapr byl jeho kamarád. A výborný kamarád. No. Víte, že jsem si nikdy nedovedl představit, jak takový štědrý večer vlastně vypadá? My totiž Vánoce neslavíme. Proč? No, protože my už na Ježíška nevěříme, že jo, Teobalde? Co jste říkal, Leopolde? Říkal jsem, že... Ale ne, dneska ne. Totiž on chtěl říct, že my jsme nikdy tomu Ježíškovi nevěřili. Že je ten štědrý večer tak krásný. Takže vy ho znáte? Já? No, samozřejmě. Jsme dobří kamarádi. Super. A kde je? Teď? Teď rozdává dárky v Americe. Ha, ale to není možný. Tam totiž rozdává dárky Santa Claus. Ale to je nesmysl, to hraju já. No ne, on chtěl říct, Teo, že s ním občas hraje fotbal, víš? Šel byste laskavě na chvilku se mnou, ven? Pro pití? Pro pití. Prosím. Co to melete za nesmysly? Já dělám všecko možné, aby junior uvěřil, že Ježíšek existuje a vy všecko během jediný vteřiny zkazíte. Takže on neexistuje. Vemte si radši tady ten kostým. No jo, ano. A ne, že všecko zase zkazíte. Prostě jak zazvoním, donesete dárky, dáte je pod stromeček a zmizíte. Je to jasný? No, spolehněte se. Kde máte ty dárky? Dárky? Já si je asi zapomněl v laboratoři. Pane Bože, jak můžete jako Ježíšek zapomenout o Vánocích dárky?
Tak co? Už jsou pryč? Otevřete mě! Prosím, otevřete mě! Děkuji. Ano, už jsou pryč. A co ten kapr? Byl dobrý. Všem chutnalo. No tak hlavně, že už to máme za sebou. Za sebou? Nechali mě tady a šli si do sálu rozdávat dárky. Beze mě. Nechápu, že ta Albína nemá aspoň trochu taktu. No tak, je pravda, že jsem říkal, že na Ježíška nevěřím. Ale jestli opravdu existuje, tak já chci to zlaté kování, co mi ukradl Albínin bratr. No prosím, jako bych byl pro všechny jenom vzduch. Tak on doopravdy existuje? No asi jo. Počkejte. Kam jdete? Nenechávejte mě tady! Já tu nechci být sám! No prosím. Jako bych byl opravdu jenom vzduch. Tak co se děje? Už? Ne, jděte ještě pryč. Jak to, že nic? Já ho zapomněl přinést dárky. To snad není možný. A tati? Jak poznáme, že už je tady? Ježiši, prosím tě. Prostě, hele, zazvoní na zvonek a přinese dárečky, no. Běž do kuchyně, ať ho nevyrušíš. Tak to je skvělý. Ty nejsi schopný ani zorganizovat pitomýho Ježíška. No, co to... Už je tady. To je skutečný Ježíšek. Balone, co to nalete? To je tel. Tak on přece jen existuje. Teď jsem vám to říkal. Viděli jste to? Normálka? Teď jsem vám to říkal. Koukněte, je tady něco i pro vás. Byl tam jenom tenhle hnědej pytel. Je to on? Co tady děláte? No, přinesl jsem ty dárky. Ty přece přinesl Ježíšek. Takže on to nakonec stihnul? Prosím vás, jděte. Tak co? Co? Vyfotil jsi to? Co? No co, to tohle jestli jsi vyfotil? Ne. Na co myslíš? Mohli jsme být slavný. Tak našel už někdo tu pohádku o Ježíškovi? Já to nechápu. Albíno, jak říkal pan Hugo, jsou věci, které prostě nepochopíte. Ten vánoční čas mě dojal. A tak jsem se rozhodl, že budu žít věčně a umřu, jenom kdyby mi to nevyšlo.